Politické zemětřesení v Británii skončilo, anebo právě začalo. Přesně to zemětřesení, na které jsem vás se snažila připravit měsíce, týdny a zintenzivněně poslední dny dokonce. Tak to je ono. Jak asi tušíte, překvapená nejsem, ale je smutný vidět, jak to všechno teď najednou povolilo a jsou vidět ty emoce. Je absurdní vidět Rishiho Sunaka, který ještě před týdnem rozhovoru o televizním tvrdil s jistotou, že v pátek bude premiérem, ještě se u toho tak jako bavil. Když všichni věděli, že bude rád, když si uhájí vůbec svoje křeslo v parlamentu jako řadový poslanec strany, která vedla 14 let Británii a teď bude úplně na chvostě. Víte, jako co se přihodilo? Přihodilo se to, že dneska ráno se Rishi Sunak velmi, velmi kajícně omluvil. Řekl sorry. Řekl sorry. Ten člověk řekl sorry. Znáte to. Někdo všechno úplně podělá. Vy mu dlouhodobě říkáte, takhle to dělat nemůžeš. Tohle je špatně. Zjednej nápravu. Tohle. Ne. Všechno v pohodě. Haha, já jsem vysmátej. Všechno v cajku. Říkáte mu, jak dopadne. On to ví. A v momentě, kdy se to stane, tak sedí, kouká, jak to všechno kolem něj padá. Přitom to musí vědět. A najednou vidíte, že konečně mu došlo, jak je to v háji. A opravdu ho vidíte zkroušenýho, jak tam stojí a omlouvá se, bere to všechno na svoji hlavu a samozřejmě rezignuje to, co už měl kurňa udělat dávno, když to nedokázal. A on řekne sorry. On řekne sorry poté, co konzervativci tak drasticky propadli. Jako oni přišli v podstatě o všechno. A ano, zůstali jakýmisi lídry opozice v uvozovkách, ale v podstatě slabými. A on, jako jeho strana, přišla o klíčoví lidi. Oni se nedostali do sněmovny. Penny Mordo se nedostala do sněmovny. Penny Mordo byla dokonce jednou z adeptek na, vlastně byla původně i jeho konkurentka na předsedkyni strany. Byla velmi oblíbená mladými lidmi. Je teda fakt, že Penny Mordo si to hodně zkazila sama i tím, že ona vystudovala námořní akademii a takže se zaobírala vlastně bezpečností a je fakt, že Penny Mordo se proslavila tím, že poslední dobou jak si apelovala na to, aby celý ročníky, kterým je 16 let, šli do armády na něco jako povinnou vojenskou službu. Jo, že by se i dali dokupy, že by se země dala dokupy, protože je fakt, že Británie, to se vědělo, že kdyby na ní Rusko zautočilo, tak se může bránit tak půl dne a to ještě i o tom má možná jako pochyby. A takže je tam je asi i víc faktorů, třeba i o Penny Mordo, jo? Navíc jako lidi věděli, že ona je spojená s Billem Gatesem, což se další část lidí jakoby úplně z toho nebyla nadšená. Dobře, ale prostě další ministři, další, jako jediný, kdo se v podstatě, dá se říct, jako zachránil, a nebude to k podivu, je Suella Braverman, která popravně řečeno, kdyby konzervativci vyhodili Rishiho už v říjnu, kdo mě sledujete, asi budete tušit, anebo si přečtěte v deníku to, kde jsem psala v listopadu, kdy 11. listopadu, 11. kdy utichly zbraně na bojištích u první světové války, tak se vždycky že dělá prostě den veteránů. A tenkrát Sadiq Khan povolil ten den, kdy vlastně už, který měl patřit veteránům, měl být, tak povolil na pro palestinské shromáždění. Byl z toho strašný skandál, ohromná bitka dokonce v Londýně. A Suella Braverman tenkrát jako ministrině vnitra varovala, hádala se Sadiqem Khanem. Bohužel neměla podporu vlastní strany. Ona bránila národní zájmy Britů, jakože ve smyslu Angličanů daleko víc ještě častokrát než někteří z nich. A Rishi Sunaka a ostatní prostě brali, odháněli jako nějaký škodlivý hmyz. Přitom zrovna ona měla největší důvěru a vědělo se, že má největší důvěru s konzervativcům. Jediná možnost, aby konzervativci přežili, byla prostě Suella Braverman. A opravdu doporučuji, ať vám to nemusím vysvětlovat, dejte si do vyhledávání deník to, tak si dejte, já jsem tam psala články, možná když si tam dáte Suella Braverman, tak ji tam uvidíte. Tak to bylo, to Suella Braverman byla jediná, kdo měl skutečnou důvěru ještě konzervativců.
jakoby lidí, řadových lidí. A kdo mohl v případě prostě jmenování do čela strany to zvánout. A místo toho Jiriši Sunak vlastně poté, v podstatě, poté, co se potvrdilo všechno, proti čemu varovala, že to se nemůže udělat, že prostě jsou bezpečnostní rizika v téhle zemi, právě spojená i třeba s tím propalestinským lidem a podobně, tak on ji vykopl. Jo? To tam prostě, v sobotu byla tragédie z toho a v pondělí on místo prostě, on potom v neděli uznal, že měla pravdu a v pondělí ji vykopl. On prostě je vykopl z funkce ministryně, vnitra udělal šachy, mimochodem potom vrátil, tam přesunul ministra zahraničí na její místo a na místo ministra zahraničí Davida Camerona, bývalého ex-prime ministra, který vlastně byl nenáviděný brexitářem, protože byl proti Brexitu a proti lidma pro Brexit zase za to, že rozpoutal referendum. Navíc nebyl v té době ani poslanec, takže byl v podstatě skoro protiprávně v té funkci. Ještě ho jmenoval, ještě ho Rishi Sunak doporučil na jmenování lordem s doživotníma výhodama. To taky konzervativcům obrovsky ubralo prostě prestiže. Takže oni si vzali lidi, kteří je kompromitovali a lidi, kteří jim mohli pomoct, tak prostě odehnali jako obtížný hmyz. Sula Bremen potom komunikovala přes noviny s lidma, protože jí to vláda nedovolovala. Už potom jako normální poslankyně Sula Bremen jediná varovala, že plán Rwanda bude fungovat, ale jenom za určitých podmínek, že Británie prostě musí vystoupit z té úmluvy Ženevské konvence o lidských právech, že bohužel musí, jinak ji prostě nedovolí, že jinak by byly vlastně v kolizi s mezinárodním právem, že Sunak řekl, že ne, že se bude soudit. A ve výsledku prostě sice nakonec všechny právní bitvy vyhrály, ale migranty vlastně nemohl. V podstatě až technicky to prý je proveditelné až teď v létě. A jsem zvědala, kdo to teda bude dělat, jo. Sula Bremen opravdu si projela, byla v kontaktu s evropskýma zeměma, byla v podstatě jediná osoba, kdo byl schopen i celoevropsky ve spolupráci se zeměma Evropské unie řešit migraci. Myslím teď tu nelegální především. A to je vlastně jediná schopná osoba v tuhle chvíli, teď nechci být zlá, ale od konzervativců, u nich je tam ještě víc, ale ty nejsou tolik vidět, jo, třeba Andrea Jenkins a další. A Sula se zachránila místo, omluvila se a řekla sorry, ale jako prostě ona je vlastně jediná v podstatě vítězka v tuhle chvíli. Já doufám, že Sula Bremen, mimochodem taky s indickýma kořenama, taky se narodila indický matce, to jsem vám o ní, myslím, už říkala, vlastně i v jednom ze svých videí, myslím, že v listopadu, právě jak jsem namlouvala, podívejte se na jedno z mých listopadových videí, tam jsem vlastně vysvětlovala, že Sula má jméno, že její maminka Indka, že se hrozně dívala na Dallas, víte co Dallas? JR a tak, to je takový ten seriál už strašně dávno. A tam byla Sula, to byla vlastně teda jako výborná herečka, ale prostě její seriálové jméno bylo Sula. Byla to v podstatě vlastně velmi původně prostě miska, která byla přes domácí puťku nakonec velmi dobrá podnikatelka, JRovou manželka. To byl vlastně seriál, který vlastně ještě vlastně i z mýho dětství jsme se na něj dívali. A její maminka se hrozně líbil a Sula Bremen, která je vlastně podobně stará jako já, tak vlastně její maminka jí takhle jako pojmenovala, protože musíme si uvědomit, že sice u nás to šlo, ale jako se zpožděním tyhle ty věci až vlastně po pádu železní opony, jak jako to. Že prý prostě podle toho jí pojmenovala. Takhle to je prostě tahle ta verze. Jo. A nevím, jestli se tak jmenovala od malinka, nebo jestli prostě až o tom, jak těžko říct. Tohle je ta verze. Takže podala se Sula Bremen jmenuje. Tohle podle mě jediná v tuhle chvíli konzervativní politička. Já doufám, že se podaří reformy UK jí přesvědčit, aby se dala k ním. Teď se podíváme do reformy UK a také kdo vyhrál. Reform UK, no. Já vám o reformy UK si popovídeme a Nigel Farageovi ještě znova. Já vám teď jenom řeknu prostě velmi zvláštní jako čísla, jo. Z těch voleb, které jsou opravdu, jak to říct, bohužel Británie má většinový volební systém, což bohužel vám udává to, že vy můžete mít hodně procent, můžete mít hodně hlasů, vyhrajete na hlasy, ale bohužel nevyhrajete na křesla. Vemte si tu absurditu, že Labour teda vzali bank a podle křesel, které mají ve sněmovně, mají 64%, ale ve skutečnosti podle podílu na volbách mají pouze 34%.
Jo, jako kdyby v Česku měli 34%, ale v Británii se to vlastně přepočítalo na křesla za 64%. Další jsou konzervativci, kteří mají 24%, jako je podle tohohle toho systému, ale kdyby, teda, kteří mají 19% pouze podle tohohle systému, ale měli by 24 podle teda počítání hlasů. A teď se na to podíváme. Podle těch dalších čísel vlastně je třetí největší v tuhle chvíli, co se křesel týče, přes 70 křesel mají liberální demokraté, ale oni nejsou třetí podle počtu, oni jsou čtvrtý za Reform Party. A Reform UK má pouhá 4, úplně absurdní číslo, prostě 4 poslance ve sněmovně. A mimochodem jsou to, když pominu Nigela Farage, který se tam dostal konečně poprvé, tak jsou to bývalí konzervativci, který se podařilo přetáhnout. A je fakt, že oni teď jim říkají, vidíte, kdybyste šli za naší stranu, vy ostatní konzervativci, tak jste se mohli se teď možná sedět i ve sněmovně. Že? Protože opravdu hodně lidí nevolilo konzervativce schválně. No a teď se podíváme, Reform UK má 4 lidi ve sněmovně, ale ve skutečnosti procentuální podíl má 14. To je v podstatě jakoby víc, než měl Pirstan v Česku, jo, prostě dohromady celá tata. Oni by v podstatě za normální okolnosti, kdyby ten systém fungoval jinak, tak oni jsou třetí nejsilnější strana a v podstatě vlastně jakoby velmi, no, o 10% za konzervativcema. Bohužel ten systém funguje takhle. Nicméně Nigel Farage sám měl opravdu obrovský počet hlasů a i když je to hrozně paradoxní, že teďko naprosto s přehledem nemusí dělat žádný koalice. Budou vládnout teda levicová v uvozovkách Labour Party, která je ve skutečnosti catch-all party. A bude opoziční teda zůstanou konzervativci, kteří budou v podstatě jako směšní se svýma, nevím, 120 křesílkama. A učiním. A třetí liberální demokrati, jo, ty mají přes 70 křesel. A pak máte ty 4, dokonce jsou ještě strany, které mají prostě víc než ty Reform UK, ale takže ty Reform, ty 4 poslanci, ty budou vlastně úplně nejmenší, ty skoro neuvidíte a já si vsadím, že Nigela Farage uvidíte pořád. Fascinující je, že přesto, že Reform UK prostě v podstatě jako nemůže říct, že prohrála, ale 4 lidi ve sněmovně je směšný. Ta sněmovna je na počet křesel. Česká sněmovna je třetinová, v podstatě lehce méně než třetinová, než britská. Vlastně 4 lidi tam zapadnou. Jenomže podle těch preferencí a hlasů lidí počtově jsou v podstatě třetí největší a ví se, že mají jako zvedající se potenciál. Takže najednou všichni ví, že se jich musí bát. A taky v noci, v momentě, kdy se začali počítat ty hlasy a kdy se teda začalo potvrzovat, že někteří Reform UK jsou zpátky, jsou ten poslanec konzervativní zpátky, pak hned Nigel Farage a předseda strany Richard Tees, že jsou tam, mimochodem Nigel Farage jako první, tak jako spousta, jako BBC bylo první, kdo bylo na poplach. A nejenom proto, že Reform UK, strana Nigela Farage, má ve svém programu, že chce zrušit poplatky BBC, ale taky proto, že oni se ho bojejí. Protože loni před rokem, a to vám ještě řeknu kauzu, protože je spojená i se mnou, a já musím říct, že jsem díky Nigelovi Farageovi taky vyhrála jeden boj tady proti místním dezinformátorům v Česku. Teda proti těm, kteří říkají, že proti dezinformátorům bojují, ale ve skutečnosti jsou sami dezinformátoři. A on vyhrál velkou bitvu, to byla kauza ohledně debunkingu a on vyhrál to, že BBC o něm něco tvrdila, pak zjistil, že to není pravda a on na celé čáře vyhrál, BBC se mu muselo omluvit a banka, která dala informace BBC o té kauze, tak se otřásla v základech, v podstatě lidé od ní se začali odhlašovat vlastně šéfka té banky musela rezignovat a bylo to jako drsný, popravdě řečeno. A Nigel Farage dokonce i v jednom ze svých předvolebních nějakých spotů právě říkal, že vyvedl za 20 let Británii z Unie, vyhrál boj proti bankám a teď řekl, a teď budu reformovat Británii. A všichni ví, že on bude reformovat Británii.
Všichni ví, že to je jenom čtyřletý odklad, kdy oni budou sílit, protože to, že jsou v té sněmovně, i když jsou v malinkatým poměru, všichni ví, že oni jsou sice čtyři, ale podporu veřejnosti mají obrovskou, daleko větší. A že jim v podstatě už stačí jenom přesvědčit některý konzervativní poslance ve svých obvodech, aby prostě se připojili a že příště prostě změní kurz. A ty reformy, které mají připravený, nejsou kosmetický jako u Labour, ale jsou skutečný. Tak, o reform vám povím, protože ty reformy jsou důležitý. Oni chtějí změnit volební systém, chtějí zrušit korespondenční volbu, protože to je podvod. Možná bychom se mohli v Česku inspirovat a vůbec ji nezavádět, že jo? A další věci. O tom si ještě popovídáme ve speciálním videu. Vám řeknu více o Reform UK a i o tom, co dělal Nigel Farage celé 4 roky, protože jsou lidé, kteří třeba říkají, že o něm nebylo slyšet celé 4 roky. To není vůbec pravda. Nebylo člověka, který by o něm neslyšel za minulé 4 roky na ostrově v Británii. Možná jasně nebylo slyšet, protože v médiích se neříkalo, já jsem o něm občas postla nějaké prostě věci, ale to není tak, že by vůbec ten člověk makal celý 4 roky. To je právě výsledek toho, že makáte. Něco je vidět, něco není vidět. Takže o tom si ještě povíme zvlášť, protože to si zaslouží a vy asi co koukáte na ISKO nebo na Facebook, tak jste asi viděli, že jsem dala svoji fotku s Nigelem Farážem, kterou mám ještě z dobu boje o Brexit. A jsem na ní fakt pyšná a ten člověk opravdu je neuvěřitelně argumentačně výborný a nebojí se toho, že je, a proto oni se ho taky všichni bojí, proto BBC z něj měla vítr a věnovala mu vlastně hned ty první informace, když jste se potom dívali ještě jako v noci nebo k ránu, když bylo vidět, že se tam dostal, tak bylo vidět, jako, že BBC jako začíná být nesvá. Protože oni ví, že on je ten typ, který začne někde, když je outsider a on prostě vyleze nahoru. Já vám doporučuji velmi na svém kanále na YouTube nebo i na Xku, jděte zpátky. Já tam mám rozhovor s Petrem Machem, který se tedy nedostal do Evropského parlamentu, ale on velmi úzce dlouhou dobu spolupracoval s Nigelem Faragem v Evropském parlamentu a i v době právě, kde bylo vyhlášeno referendum. On tam právě říká o tom, co se naučil od Nigela Farage, pár důležitých věcí, poprosila bych i politiky český, kdyby náhodou jste sem zabrousili, tak se na to podívejte. Neřešila bych teďko, kdo, co je, jak, kde, odkud z politiky. Tohle je nějaká message, která je podle mě nadstranická i nadpolitická. To je opravdu něco důležitého, co ten Nigel dělá a proto on je úspěšný. Prostě musíte vytrvat a musíte hodit za hlavu to, že z vás, že vám na vás nějaký trolové a podobně, že na vás útočí. A čím víc na vás útočí, tím víc vy musíte se zatvrdit, jet a hlavně vydržet. Vydržet ty léta. 20 let mu trvalo, než vyvedl Británii z Unie. No tak teď mu může třeba 4 roky trvat další, než prostě se dostane do funkce premiéra, tak další 4 roky prostě než dá Británii dokupy, což není otázka 4 let, ale po těch levičácích bude takový bordel, že to se nedá dohromady za 4 roky, to je jasný. No, a o tom udělám teda zvlášť video. Teď jenom řeknu ano, v současné chvíli ovládla levice. Británii Keir Starmer už je premiérem, už byl přijat u krále, takže oficiálně premiérem v podstatě je. Sněmovna stejně zasedá, vlastně teďko budou za 2 týdny, začnou stejně sněmovní prázdniny, stejně jako školní, takže je to takové symbolické. A sněmovna se otevře na podzim. Takže teď nepředpokládám, že se budou dít velké věci, kdo a jak bude ministry, to všichni víme, protože oni měli poměrně podrobně vypracované stínové ministry, takže to není vůbec nic udivujícího. Většina z nich nejsou typy, o kterých bych ráda informovala, ale budu muset. Je to tak, no. Abych to zestručnila, zajímavý pohled byl, myslím, že vydalo Sky News, to upozorňovalo, a to je cituju taky proto, že je to vlastně podle studie jedné univerzitní, což vlastně na to nepotřebujete studii, že se, jak jsem v minulém videu nebo předminulém vysvětlovala, říkala, že pár dnů před, nebo no, to už je nějakou dobu, že bohatí lidé v Británii, že všichni víme už dlouho, že prostě levice je na vzestupu. Takže začali, protože se bojí o to, že levice začne, respektive oni to ví, víme to všichni, že se začne uvalovat majetková daň vyšší a hlavně zatím z kapitálových výnosů a kdo ví z čeho ještě jiného. Takže oni už si, kdo může, tak buď rozprodává svoje aktiva, anebo je přesouvá mimo Británii.
Jak jsem říkala, jsem zvědavá, z čeho teda budou platit ty údajné reformy. Britové, jak říkám, no, chtějí je platit s... Některé reformy jsou logické, oni ti většina těch reform, co chtějí dělat, jsou logický, ovšem způsob, jakým je chtějí dělat, jsou takový, že nebudou fungovat, protože oni jenom všude rozvrcají peníze, udělají víc institucí, úředníků a prostě peníze nebudou. A normálně za normální okolností levice přebírá po pravici docela slušnou naplněnou pokladnu, která není vyfrcaná na různé dávky a podobné prostě vyhazování peněz. Jenomže tihle konzervativci se chovali, tihle pravičáci se chovali napůl jako levice, takže není k podivu, že prostě skončili, jak skončili, že jich vlastní voliči předběhli. Navíc v Británii tady je taková zvláštnost, je to obrácený než v Česku. V Česku třeba seniori, důchodci jsou většinou levicoví voliči, ale tady měli konzervativci to jádro důchodce oni. Proto taky přizpůsobovali některé věci. A teď oni jim ty důchodce ukradla ta levice a část, ještě Nigel Farage, tedy Reform UK. Všimněte si mimochodem, že většina médií, i český, všimla jsem si toho i vlastně u Primy a tak, že všichni informují třeba konzervativci, Labour, liberální UK, blablabla, všechno strany a pak říknou Reform UK, neboli reformní strana Nigel Farage. Vždycky přitom ta strana se nemenuje. Jo, jo, to je něco jako, že SPD nějak, ještě jsem zapomněla, ale je to jakoby strana přímé demokracie Tomia Okamury. Ale Reform UK tohle není. Tam žádný v tom názvu není. Ale tam už je vidět, že on je takovou osobností na ty všechny strany. On je opravdu v tuhle chvíli jediná osobnost, kterou Británie má, která jí může dát nějak dokupy. By the way, dostal se jako nezávislý kandidát. Je tam taky docela velký vzestup nezávislých kandidátů v těchto volbách. Tak samozřejmě z rozhodovacího hlediska nějaký a navíc Labour mají většinu, takže to nic jakoby neznamená na první pohled. Ale samozřejmě Jeza Corbyn, komunistický vůdce Labour Party se předešlý se dostal též. Jinak podivné, že víte, že se levice dostala k moci a co hodlá dělat. To je právě toto absurdní, oni budou navazovat na práci konzervativců, což je absurdní. Tady totiž se fakt zjistilo podle toho průzkumu, co jsem avizovala před chvílí, to Sky News, že oni, že v podstatě, když jste si pořádně přečetli programy Labour Party levicových, která teď bude vládnout, a konzervativců, kteří vládli doteď, tak oni v podstatě některé věci, jakoby daňové věci mají takový jako hodně zašudlaný, jakoby nepřesný. Některé věci vlastně neexponují vůbec. A ta daň, o které jsem mluvila, před kterou bohatí Britové jakoby utíkají nebo rozprodávají, připravují se na to, začne platit od 1. ledna 2025. A někdo mi tam dal na exku dotaz, říkali, proč, jak to dělají ty Angličani, má zákon, udělají zákon tak rychle, že platí za půl roku. Prosím vás, to není tak, že jakoby levice to teď udělá. To je, prosím vás, věc, kterou udělali konzervativci. Chápete to? Chápete to? Zdanění bohatých udělali právě už konzervativci. Oni normálně, dokonce se mluví o jakýmsi nějakým komplotu mezi Labour a konzervativci, protože ono tak i vypadá, jakoby konzervativci udělali spoustu, jako zvedli daně, udělali spoustu věcí, které dělají vlastně levičáci, což je důvod, proč ztratili důvěru pravice a proč Reform UK nakonec se rozhodla a Nigel Farage se vrátit do politiky a opravdu vrátit tu pravici do budoucna, až k tomu bude jako vůle, zatím není společenská, protože všichni si zvykli na peníze zadarmo a za covid ještě obzvlášť. A za konzervativců, kteří začali rozdávat prostě peníze, asi aby jim neutíkali voliči prostě k levičákům, tak jim začali taky dávat prachy. Akorát nepochopili asi, co bude s jejich voličima. Dementi. Nebo já nevím, to slušně říct. Takže oni v podstatě připravili Labour víceméně většinu daňových reform tak, jak by je dělala ta levice a takhle jim je dali i spolu se svými voliči na zlatým tálce. To jako nechápete. A teď oni ani nemají už jako z čeho oni, a teď oni ví, že stejně zase budou muset ještě nějaký další daně. Takže oni teďko přemýšlí třeba, a to je bizár, protože ta levice, která teď bude vládnout, prosím vás, oni chtějí, v Británii je u většiny studijních oborů je školné. A oni ho chtějí zdanit. Drsná záležitost. Ale hlavně ze strany levice. Já vám řeknu příklad. Jeza Corbyn, který předtím vedl stranu před Keirem Starmerem, před těma čtyřma lety, on tu stranu totálně teda vyřídil tím, že tam se udělala, to je normálně taková hodně
vysoce spektrální. V Británii to fungovalo doteďka tak, že jste měli vysoce spektrální levici i pravici, že se tam vešly prostě různý víc liberálnější, konzervativnější proudy, víc levicový, víc umírněnější pravicový a tak dále. A pořád to bylo pod jednou střechou. A vlastně za Jesse Corbina se začala daleko víc radikalizovat a ani ne socializovat, ale opravdu oni chtěli ten true socialism, ten komunismus, to od toho lení. Oni opravdu o Jesseovi, já jsem vždycky o něm říkala, že on je Marx, on je prostě, má vizáž Lenina a myšlenky Marxe. Jo, to on opravdu se dal strašně doleva. Ale byla atraktivní díky tomu hrozně pro studenty. A oni měli velký počet studentů z vejšky. A oni docela nasáli, ty studenty z vejšky. A teď se zdá, že ty studenti vysokoškolský buď se vrátili k liberálním demokratům, anebo šli k těm independent, anebo vlastně zůstali u toho Jesse, který je za independent, nestraníky, nezávislý. Protože message, kterou dál Keir Starmer, tak on s tím školním, tak ho nemůžou volit vysokoškolský studenti. A přitom oni byli poslední roky, se opravdu podařilo je nafrcnout na tu Labour Party jako poměrně důležitou součást voličů. On je v podstatě normálně hodil přes palubu. To bylo docela zajímavý mimochodem, teda musím říct. Dost zajímavý. Na to, jak on se tváří, jaký je liberál a že má blízko k liberálním demokratům a že nutil děti jíst vegansky nebo vegetariánsky a tak svoje vlastní. Jako zajímavý. Jinak pak se mě ptáte ještě na nějaký další věci. Takže ta strana se vlastně spíš zkonzervativnila. A já si myslím, jak to dopadne. Oni musí dělat nějaké reformy. Reformy, co jsem koukala, ano, samozřejmě, zdravotnictví a teda, ale všechny ty věci, které oni musí dělat. Jo. Zdravotnictví, snížit inflaci, dát dokupy teda to zdravotnictví, inflaci, vyřešit nějak housing crisis. A oni čekají jako velké věci, které jim ty konzervativci nechali a rozdělaný a úplně o ničem. Jo. Rishi Sunak narval spoustu peněz do Rwandy, kam nakonec slavnostně přijali dva migranti a to ještě minimálně jednomu z nich museli podplatit 3 000 nastrčit ho do normální prostě linky běžný a slavnostně ve Rwandě potvrdili, že přiletěl. To udělal pár dnů, asi 2 dny před volbama v květnu těma komunálkama, to udělal, pak slavnostně řekl, že první člověk je v Rwandě. No ne, vy nedáváte miliony prostě do Rwandy, nemáte za miliony, jako to vychází asi na 3 miliardy, celý ten systém už je prostě vyšel těch uprchlíků a vy tam se vlastně řekne, že jste tam poslali jednoho člověka, takže to znamená, že to vlastně vůbec nic neušetříte a pak tam poslali ještě nějakého jednoho, prostě vůbec nic jako nevyřešili a on tím, že neposlechl si Joe Braverman, tak to prostě, tak, která mu říkala, že musí některé věci udělat, přesně, a že se to musí dělat, ale opravdu úplně přesně. Ona pak s ním komunikovala tak, že dávala normálně přesný návody pro tu vládu, který oni už ani nečetli, tak ona je normálně dávala do toho. Ona je dávala do novin. Vždycky to vyšlo, lidi si to přečetli, když se nebyla strany, že s ním komunikuje takovým způsobem, pardon, nějaká taková rozjetá, jsem trochu zprostá. A já nevím, jak jinak. A ty lidi koukali a říkali, ty jo. Takže ale věděli jste všichni, co mají dělat a on to nedělal a diví se, že mu to celý sto. A přitom Suella Braverman byla domluvená třeba s Řekama a dalšíma i jakoby unijníma evropskýma zeměma, že oni čekali, až to Británie udělá, protože měla volnější ruce po Brexitu, tak se čekalo, že některé věci může Británie udělat a pak oni Unie skopíruje, že? Protože Unie, prostě jak už jsem vám psala a říkala, prostě oni vždycky jsou krok za Británii, protože mají svázaný ruce a navíc Brusel je banda neschopných pologramotných inteligentů. To jsou vždycky odpadky, co tam posíláme z těch našich těch zemích a aby jsme si jich zbavili. No takže a tohle to převezme Keir Starmer. A Keir Starmer, levice má průšvih, protože migrace je obrovský problém. Ale to vám ještě řeknu zvlášť. Migrace si probereme a taky vám řeknu, proč podle mě, řeknu vám jenom krátce, Keir Starmer ano, bude muset řešit migraci, on to ví a ví, že velký problém i pro levici je migrace, protože tady už je to stop stav. Oni už na to nemají Britové, na migranty, oni už nemají na spoustu vlastních věcí, oni už na ně nemají peníze a nemají je ani kam dát. Takže tady už to není ani otázka, chceme nebo nechceme migranty, tady už je jenom prostě, my už prostě nemůžeme. Takže to je konečná, takže oni s tím musí něco dělat. Takže když se taky bude muset, on to nezvládne.
On to nezvládne, ani tohle, nezvládne podle mě ani zdravotnictví, ani spoustu reform, který on udělal. Podle mě akorát naštve vysokoškolský studenty a vysokoškolský lobby, až po něm půjdou univerzity a tak, a jeho vlastní v úzovkách liberálové, protože on se spíš profiluje, on je takový, jakoby, on je takový levicový David Cameron, takový oranžovej. Já si myslím, že to bude ještě velký průšvih. Ono to teď vypadá, že to je fajn, že to zašlo za fixon, takovej fajn, nekonfliktní, hezky se s ním jako všichni popojí. Ale Keir Starmer má jeden problém. On je neuvěřitelný alibista. On se chce domluvit s každým. To bude stejně jako s těma válkama. On vždycky hlasoval stejně jako konzervativci. Ohledně rusko-ukrajinské války, ohledně palestinsko-izraelského konfliktu. On je na té straně, na které jsou konzervativci. A on v podstatě slíbil. Oni se domluvili s Rishim Sunakem, že budou v tomhle kurzu pokračovat. Proto si taky myslím, že on má určitou nějakou ještě jakoby další podporu, ještě další jako kruhu sponzorů a tak. A proto takhle prošel. Ale on to dělat nebude moc, protože velká část Labour Party chce skončit válku na Ukrajina, Rusko. Zároveň teď na to jsou narvaný nějaký lobby. Navíc Američani, on to nemůže moc udělat, protože Američani investovali do Británie hodně peněz na takzvaně bezpečnost energetickou, ale neudělali to jen tak, jo. Ty investice oni tam dali, protože v podstatě Británie za ně vede, nebo pomáhá jim výst tu jejich společnou proxy válku proti Rusku. Jenomže ty investice taky chvíli trvají, než se nějakým způsobem vyklubou, že ta Británie to ani už jako nemá. Ani už moc jakoby to veřejnost moc nechce. Jo. Takže Keir Starmer se podle mě bude snažit balancovat. Mezitím teda jako on podle mě bude se snažit držet status quo nastavený současnou vládou vůči Rusku a Ukrajině. Ale myslím si, že nebude dělat nic víc, než bude muset. A podle mě to bude muset se snažit hrát nějak do autu, akorát to nebude dělat tak blbýma gestama, jako když je Sunak, když něco dělal a nechtěl dělat a tak. To je jedna věc. A pro palestinsko-izraelský konflikt, tam jsou obrovský, to je opravdu zásadní věc z jeho strany, tam bude mít průšvih, protože tam on má prostě tu stopku, to jsou pro palestinský hlavně nálady a on bude muset velmi být opatrný v podpoře Izraele. A když víte z hlasování, kdy on kolikrát hlasoval opravdu s konzervativcema a pak měl spouru ve vlastní straně, jo, mu rezignovali stínoví ministři třeba, jo, protože on hlasoval, protože vlastně buď hlasoval, že se zdržoval hlasování, anebo hlasoval pro to, aby nebylo příměří v Gaze. A to jeho strana, oni se přesto nějak teda nakonec přenesli, nějak se to předvolebním boji zašudlalo, ale tohle jako čekám, že bude velký průšvih. Takže, a Keir Starmer má jeden problém, on je prostě ten alibista. A alibisti to dlouho daleko ne to mi to chvíli vydrží, chvíli můžou šudlat, ale neudrží to daleko. On v podstatě trošku podobný, jak říkám, byl Rishi Sunak. Já si myslím, že akorát, že on to dělal takovým trošku, on se choval trochu jako kouzelník v cirkusu, jo. Vždycky on se všechno jako zašudlával, ještě u toho dělal takhle, jako to, ještě se pořád usmíval, prostě čekal, že vytáhne nějaký králíky z klobouku nebo co. A přesto věděl, že to nefunguje, jak jste byli naštvaný. Keir Starmer to dělá tak jako solidnější, on je takový solidní pán, věříte mu, je to solidní právník, u kterého se ale taky ví, že obhajoval některý migranty, který potřebovali azyl a teda. Ale to už, on za to zase popřel, řekl, že dneska už by to neudělal, že to bylo trochu jinak. Nicméně, on je schopný být na který straně barikády, kterýkoliv straně barikády mi přijde, jo. On je velmi schopný právě, dobře se ze všeho umí vypovídat, ale v politice vám lidi vidí pod prsty daleko víc. A já si myslím, že tohle bude průšvih. A až ty lidi, kteří ho volili, velmi často ho volili lidi jenom proto, že byli naštvaní na konzervativce a z nějakého důvodu buď nechtěli volit, prostě nejsou úplně přesně pravicoví voliči, tak, anebo se bojí reform, protože ty věci, které má reform UK naplánovaný, ty budou bolet, až se začnou dělat, ale ono nebude nic moc jiného možný, protože ta země je tuhle chvíli splundrovaná od pravičáku, což nemá být, že jo. Ta má mít plnou kasu, kterou by měli teď ty levičáci plnýma hrstma rozhazovat a oni přišli ke kase, nemají co rozhazovat. Podle mě podobný problém bude v Česku, jo. Taky údajně pravicová vláda, která ale taky už má prázdnou kasičku, až přijde prostě ten Andrej Babiš a budou chtít dělat některé ty věci pro ty levičáky, tak taky nebudou moc. Ale oni se zdá, že oni tentokrát nebudou v koalici s levicí, ale s pravicí se zdá, pokud se zadaří, takže tam to asi taky nebude naštěstí. Naštěstí to nebude snad takový. Ale jinak, prostě ta levice, když se vrátím do Británie, nebude mít z čeho vyhazovat prachy. Nemají, oni nedostávají plnou kasu. A
Oni mají akorát štěstí, že za ně ty nejhorší reformy nebo nejhorší daňové věci, zvýšení daní udělali ty. A to ještě si představte, že podívejte se, jaká je daň z nemovitosti v Česku. V Británii je 3,5%. Vy jste se počúrali, kdybyste měli nemovitost v Británii. To není moc velká sranda. A jestliže budou zvyšovat daně v majetku, tohle je vlastně v nemovitosti jediný aktivum, který se vám nepodaří, prostě, který nemůžete přesunout mimo Británii a schovat. Že jo? Nemovitost je nejhorší v tomhle smyslu, když čekáte velký daňový nějaký reformy nebo něco. Jenomže, když se zdraží nemovitost, tak se to přenese na nájemníky. Tak to budou zase ty levičáci brečet. Povětšinou teda levičáci, protože to dolehne zase na ně. A ta vláda jim co dá na to? Nějaký dotace, na benefity na bydlení? A vám je kde ty peníze? Z té odvedené daně, který jim zaplatí ty pravičáci, co budou vlastnit, co vlastní ty domy, a ty to vlastně přenesou na ty levičáky, jestli to bude takhle jako do kolečka to. A takhle to bude fungovat. No tak na tohle to čekám, že jo, to se bude pravděpodobně dít, to bude úplně skvělý. Takže to bude samozřejmě všechno horší. A nejhorší na tom ještě je, že ta migrace, že dřív levice vítala migranty, protože to byly jejich voliči a tak dále. Jenomže problém je, že ty ilegální migranti, se zjistilo, že nechodí k volbám. I když už jsou jako adoptovaní, tak oni nechodí k volbám. A navíc je problém, že vlastně Británii funguje systém, že Británii vždycky dáte, jak jsou council houses, což jsou obecní byty v podstatě, obecní byty, obecní domky. A vy je dáváte je, vždycky jeden se dá Britům, nebo někomu, kdo má britský pas, což už může být taky, nějakým způsobem migrantská rodina, ale už třeba díl usazená, a Britové, potom jako Angličané a tak. A další se dává migraci, to znamená, že uvolní se byt, jeden se dá Britům, jeden migrantům, zase, takhle. Jo? Každý druhý vlastně volný obecní byt mají dostat správně migranti podle tohle pravidla, aby vlastně byli i rovnocený nebo co. To znamená, a většinou obecních bytech bydlí, nechce se nikoho dotknout, a povětšinou lidi levicoví, chudší levice, jo? Nižší střední vrstva, když už a spíš nebo ještě nižší. No, to jsou většinou levicoví voliči. No a levicoví voliči nechtějí být, jako, protože jim se posouvá pořadník. To znamená, že levice bude mít průšvih. Pro ně je migrace už tentokrát průšvih. Migrace už není levicový téma, protože levicoví voliči už teď bojují vlastně s migrantama pro místo k žití. Ono to nejvíc právě dopadá na tu největší tu. Takže já si myslím, že buď tam začne pravděpodobně příklon postupně k reformě UK. Myslím si, že odtamtať oni začnou tahat další voliče, který budou naštvaný na tu levici. Protože Reform UK v tuhle chvíli je jediná strana, která funguje s tou migrací. Proto si myslím, že by měli přijmout, vzít si Sewell Brayman k sobě. Protože tam by, to by byla silná. Ta si myslím, že by Nigel Farage a Richarda Tise opravdu podpořila. Nevím, jestli už nejsem na vás hodně podrobná, já už budu končit. Chtěla jsem to nějak pojmout trošku ze široka, což se mi asi hodně podařilo. O Reform UK nějak zkráceně vám ještě, a Nigel Faragevi vám řeknu ještě zvlášť videjko v neděli. Nechám vás zítra odpočinout v neděli. A vy víte asi, že to je i trošku moje srdcovka, takže tam si popovídáme víc i o tom. I trošku zábavně, co dělal Nigel Farage minulý 4 roky, bude to vtipný, protože byl i v australské džungli a tak dál. No a takže je připravený na džungli úplně 100%. No, snad jsem řekla všechno, a potom samozřejmě ještě napíšu zvlášť sumarizační článek, nebo udělám i video ještě jednou prostě k té migraci, ale uvidíme, asi ještě počkám, co se z toho vyklube. Pokud máte nějaké otázky, nestihla jsem zodpovědět, já jsem se totiž teď snažila v tomhle videu i zodpovědět nějaké otázky, které jste mi psali, hlavně teda na X-ku. Nebo třeba píšete pod videem, pod YouTubekem, když tak mi prostě pište, co byste chtěli vědět, nebo co vám nebylo jasný, abych objasnila, a slibuju, že další videa budou zase kratší, tohle už má skoro 40 minut, ale já jsem nějak potřebovala ještě nějaké další věci, které jsem nenapsala, říct. On je toho docela dost, a protože svět je otevřený, ono se to týká fakt docela dost i nás. A v momentě, kdyby oni Sewell Brayman a se Reform UK, bohužel asi až za ty 4 roky, ale možná dřív, protože jak říkám, já si myslím, že lidi začnou být nespokojení, a já si myslím, že možná opravdu Labour Party, že budou možná předčasné volby za nějaký 2-3 roky, bych se vůbec nedivila, že to začne vřít.
a že lidi zjistí, že oni ve skutečnosti žádný recept nemají, že jsou jenom na červeno obarvený, jakože konzervativci a konzervativci jsou na červeno, na oranžovou, všichni zabarvený jinak a že jediný recept fungující má pravděpodobně opravdu prostě možná neideální, ale jediný nějaký má Reform UK. Takže já si myslím, že je dost dobře možný, že za 2-3 roky to začne Británii přijít a možná opravdu budou ještě jako předčasné volby. Každopádně bych se vůbec nedivila, kdyby za ty 4 roky právě díky tomu, že se už se znemožnili konzervativci, ještě se znemožní Labour, tedy pravice, teď levice. A teď a teprve poté prostě lidi budou připraveni na to, že prostě si řeknou, aha, tak teď už je to opravdu nutné na ty velké reformy, kterých se bá a kterých se bojíme, ale který musíme udělat. A pak teprve se dostane na řadu prostě zřejmě Sheila Braverman, Nigel Farage a tyhle ty, kteří opravdu chtějí řešit migraci a kteří jsou jediní podle mě schopni proklistit cestu i právě Evropské unii. Protože, jak říkám, země Evropské unie jsou hodně věcech svázaný Bruselem a nemůžou tolik svobodně jednat, jako může Británie. A Británie prostě by měla využít toho, proto je tady ten Brexit, proto ona vypadla z unie. Aby mohla v tomhle pomáhat proklestit cestu Britů. Podle mě tohle je role Británie v současném světě. A ona sama se teď musí poprat se sebou, dát to dohromady doma a pomoct vlastně i nám. Což je teda trapný to takhle říct, ale já se obávám, že já jenom cestu nevidím. Evropské země jsou v tuhle chvíli unijní tak roztříšeny. Francie, ta se nedá dohromady už vůbec nikdy. Francie je podle mě úplně vyřízená. Němci jsou podle mě vyřízený taky, akorát oni jsou trošku takový, mají jinou mentalitu, jim to vždycky trochu díl trvá a jsou takový sami zmatený z toho, co se teď u nich uvnitř jako děje a jak se k tomu postaví a co budou dělat. To jsou prostě vůdčí země v Evropské unii, třetí největší země Evropské unie je Itálie, která až zavřete Centrální Evropskou banku, přestaňte, ta přestane odkupovat italský dluhopisy a zjistíte, co zbylo z Itálie. Takhle bych to řekla. A v obdobné variantě z Řecka a Španělska. Tedy. Takže Evropská unie jsou jenom Potěmkinovy vesnice, takže my se musíme nějak připravit. Ta Británie prostě myslím, to zní trochu konspiračně, jak to teď říkám, ale já myslím, že vy, kdo mě sledujete, asi chápete, co chci říct. Teď ještě všechno vypadá, že to je dobrý, že to je v cajku, ale musíme se připravit prostě na to, že situace má nějaký vývoj a my to budeme muset řešit. Jako nemůžeme neřešit věci. Už teď se nám všechny problémy nakupily. Tak jo. A myslím si, že právě proto právě považuji Británii za důležitou a proto vám i sděluju ty věci z Británie. Tak, hezký den, hezký víkend. A užívejte si ideálně apolitický víkend. Hezký den vám přeji Janina z Londýna. Děkuji za sledování a ještě bych vás poprosila, jestli byste, pokud vám moje videa přijdou nějak zkousnutelný, tak jestli byste je mohli sdílet a lajkovat. Budu teď dávat každý týden minimálně jedno video a budu to dělat pravidelně. Začnu i o prázdninách, abych se na to hezky zvykla. Teď v létě, kdy mám trošku, jakoby, teď zrovna ne, ale budu mít lehce volnější časově a budu zase pravidelnější dávat videa, nebo pravidelně. A budu psát taky pravidelně vlastně články na blog zlondina.com, to se taky jednou týdně minimálně. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji Janina z Londýna.